Verona je po Benátkách druhé největší město v severní Itálii v oblasti Benátsko. Mezi architektonické skvosty patří římská aréna z 1. století před naším letopočtem, kde se vejde až 25 000 návštěvníků. Interiér je velmi dochovaný. Kdysi se tu konaly gladiátorské hry, popravy, ale i divadla. Dnes je také hojně využívána. Svědčí o tom množství kulis, které jsou připraveny pro operní či divadelní představení. Letní představení Aidy musí být tady nezapomenutelným zážitkem. Od roku 2000 je historické centrum Verony zařazeno na seznam světového dědictví UNESCO. Základ města vznikl na místě římského fóra a je tvořen měšťanskými domy a paláci ze 13. až 17. století, kostely a pomníky. Středem historického města je podlouhlé tržiště Piazza del Erbe, bylinkový trh. Nelze přehlédnout ani kampanilu vysokou 72 metrů, kapitelo pavilon na 4 sloupech ze 16. století, Palazzo della Regione s věží Torre de Lamberdi, vysokou 98 metrů z roku 1194. Rok Skalierů si tady udržel vládu celých 127 let. Symbolem Verony je od roku 1405 okřídlený benátský lev. Nacházeli jsme ho velmi často na sloupech, domech i významných budovách. Hledali jsme místo pro společnou fotku a našli jsme tento středověký palác rozumu s renesančním schodištěm a zajímavou architekturou. Takže sedněme si, připravme se, usmívejme se, ať máme na Veronu pěknou společnou vzpomínku. Cvak, cvak a jedeme dál. Pokusíme se najít hrobky Skalierů a proslulý dům Julie Capuletové. Takže ještě jsme se dozvěděli zajímavou věc. Freddy, toto jsi viděl tam. Na té radnici. U kostela Santa Maria Antica najdeme náhrobky Skalierů. Kolem náhrobků stojí na stráži svědci jako vojáci. Má to být připomínka válečného hrdinství středověkých vládců Verony. Kostel patřil rodině Skalierů a oni si přáli být zde pohřbeni. Kolem sochy básníka Danteho, který býval častým hostem Skalierů, jsme se dostali k Julínu domu. Je to nenápadný, zastrčený středověký měšťanský dům s číslem 27, který patřil rodině Capuletových. Návštěvníci se pro vysněnou lásku dotýkají sochy Julie a ti opravdoví romantici nechávají milostné vzkazy na zdech domu nebo zavěšují zámky na důkaz svého citu. Ve dvoře je známý Julín balkon. Dnes je to atraktivní turistické místo. Hlava na hlavě, kouzlo romantiky a milostného vzplanutí Romea a Julie jako by se vytratilo. Dům Romea se nachází jen o pár ulic dál, ale chátrá. Tragický příběh Romea a Julie již v 16. století napsal Luigi da Porto. Město obtéká řeka Adige, překlenutá několika mosty. Nejstarší římský most, který vidíme v pozadí, spojuje východní luxusní část Verony s centrem města. Úzkými uličkami kolem zajímavých architektonických skvostů jsme se dostali až do části města, kde jsme si prohlédli románskou katedrálu Duomo Santa Maria Matricolare. Veronská katedrála se začala budovat v roce 1139. Vyniká skvostným románským portálem. Po překročení prahu nás obklopí působivá duchovní atmosféra. Perlou interiéru je Tizianův obraz Na nebevzetí. Velkou vzácností je i masivní mramorová křtitelnice. Původní kostel, jehož zbytky z 8. století najdeme uvnitř jako součást křížové cesty, byl postaven z římského zdiva. Zveme vás na prohlídku.
Padova je starobylé univerzitní město s bohatou nabídkou památek kulturních a architektonických. Významnou památkou je dóm, který byl vybudován částečně podle Michelangelových plánů. Součást tvoří i baptistérium s nejúplnějším freskovým cyklem v Itálii. Druhá významná stavba, Bazilika di Sant'Antonio, je velmi exotická. Má byzantské kopule a věže podobné minaretům. Se stavbou se začalo v roce 1232 a měly v ní být umístěny ostatky svatého Antonia, jež byl vyznavačem Františka z Assisi. Kolem baziliky jezdí pro nás jako zajímavost jednokolejová tramvaj, sloužící pro městskou dopravu v Padově. To zaujalo především mužskou část našeho zájezdu. Čekání na autobus v Padově. Jsme v Benátkách, dojeli jsme vlakem. Dnes nás přivítali Benátky. Zvolili jsme cestu vlakem a neprohloupili jsme. Cesta byla velmi příjemná a Benátky nás přímo pohltily. Toto kouzelné město vzniklo v bažinách, když obyvatelé na konci římského impéria utíkali do neobydlených a pustých oblastí, aby nalezli bezpečí před vpády barbarských kmenů. Historické Benátky se rozkládají na 118 ostrovech a ostrůvcích, které spojuje asi 400 mostů. Dnes má město více než 360 000 obyvatel. Benátky si nás podmanily svou jedinečnou architekturou úžasných paláců, které nezapřou vliv Orientu, italského baroka i renesance. Při návštěvě Benátek jsme velmi brzy podlehli osobitému kouzlu vodního labyrintu a díky zachycenému okamžiku ve filmu se tam můžeme kdykoliv vrátit. Gondoly jsou důležitým dopravním prostředkem v Benátkách již od 11. století. Do 16. století byly barevné a různě veliké. Benátský vévoda ale v roce 1562 vydal nařízení, že všechny gondoly musí být stejné, aby se zamezilo okázalým projevům bohatství. A tak nyní měří všechny 11 metrů, šířka je 1,5 metru a 7 vrství nátěr je spíše černý. Jeho složení je tajemstvím. Za rok se vyrobí v jedné dílně 3 až 4 kusy a jsou to spíše umělecká díla složená z 280 dřevěných částí. Štíhlým trupem a plochým dnem za mistrovského vedení gondoliérů jsou skvěle přizpůsobeny pro plavbu úzkými a mělkými kanály. Patronem gondoliérů je český světec Jan Nepomucký. Turisticky nejatraktivnější čtvrtí je San Marco. Vždy to bylo sídlo politických a právních institucí. Všeobecně se i dnes považuje za srdce Benátek. Z oken Dóžecího paláce tvoří stejnojmenné náměstí jakousi luxusní výkladní skříň. Napoleon nazval náměstí svatého Marka nejelegantnějším přijímacím pokojem v Evropě. Na místě dnešní baziliky svatého Marka byl postaven stejnojmenný kostel už v roce 828, když se benátští kupci v Konstantinopoli lstí zmocnili ostatků tohoto světce, od té doby pak patrona Benátek. Z křížové výpravy roku 1204 přivezli Benáčané bohatou kořist soch, sloupů a kamenů, které dnes baziliku zdobí. Současná stavba se stavěla 3 století a prolínají se v ní vlivy západní a východní. Dóžecí palác sloužil jako rezidence vládců Benátek. Pochází původně z 9. století stejně jako původní kostel svatého Marka. Dnešní podoba je však také až ze 14. a 15. století. Mezi dominanty náměstí svatého Marka patří tato zvonice.
Štíhlá věž je vysoká 99 metrů. Původní věž z roku 1902 při stavbě výtahu zřítila, byla však znovu roku 1912 postavena. Má 5 zvonů a z vrchu se naskýtá překrásný výhled na celé Benátky. Přístaviště pro gondoly. V Benátkách se vyskytuje fenomén aqua alta, to je vysoká voda. Objevuje se zejména na podzim a v zimě, kdy přicházejí silné deště. Pokud výška hladiny vody překročí určitou hranici, je zaplaveno i náměstí svatého Marka. Město na laguně je na tento úkaz zvyklé. Radnice je na něj připravená a vždy v předstihu instaluje v postižených oblastech provizorní lávky, po kterých lidé mohou přecházet. V budoucnu má město ochránit před záplavami nákladný systém mobilních bariér zvaný Mojžíš. Ten má být spuštěn nejdříve v roce 2014. Pojďme se podívat přes jeden z mnoha benátských mostů na další atraktivní místa ve městě. Italské Benátky jsou celosvětově známé především díky rozsáhlé síti kanálů. Kolem pobřeží se dostaneme k arzenálu, který kdysi sloužil jako loděnice pro výrobu válečných plavidel benátské flotily. Představte si, že denně dokázali v loděnici vyrobit 1 válečnou loď. Hlavní vchod hlídají velcí kamení lvi. Lodí, která slouží jako místní doprava, proplouváme velkým kanálem. Oba břehy kanálu lemují staré kostely a vznosné paláce, které prezentují dávnou moc Benátské republiky. Přes kanál se dnes klenou 4 mosty. Do 15. století byl pouze jeden. Nejznámější most je Ponte Rialto, pod kterým právě proplouváme. A to jsou již poslední nezapomenutelné pohledy na Benátky. Naše krátká plavba končí před nádražím. Nasedneme do vlaku a s Bohem krásné Benátky. Poslední horký den před odjezdem domů trávíme na březích Jaderského moře ve známém letovisku Caorle. Místní písečná pláž je nezvykle dlouhá a široká a také neskutečně přeplněná turisty. Moře je teplé a klesá velmi pozvolně. Je to paráda. Všichni si na tyto společně prožité chvíle vzpomeneme. Po několika hodinách jízdy autobusem budeme již doma. Díky cestovní kanceláři IRA jsme prožili 8 příjemných dní a poznali kousek severní Itálie.